Rovně, jo? Jo, můžeme se postat? No. Pojď sem, vidíte to? Zapřič se ho, mě tě zvedne, takhle opatrně, jo? Ale jsi mi zvedat ruce, no? Počkej, jako mám se ho držet nebo ne? Jo, drž to, pokud mi se ho drž. Pojď, 3, 2, 1, hop. No a co jak? Tak, dobré, zkus se narovnat, než to radě. Jo. Tak, skoč dolů. Jako kam? Dobře. Dolů, dopředu. A jak daleko? No prostě jenom skoč. Jako jenom tak? Jo. Pojď. Dejte si nebude za ramena, radši abys nespadla. Co? Protože budeš hodně vysoko. Trochu se když běž trošku dopředu. No ne zas tak moc. Ne zas tak moc, a třeba ještě zároveň špičky ze židí. Tak. Jo? Teď my tě zvedneme, jo? Tak se nelejte se, jo? Ale zvedej ruce nad hlavu. Tak. Na teď, jo? 3, 2, 1, teď. Neboj se. Zkus se postavit. Zkus se postavit. Tak a skoč. Ne. Skoč. Ne. Skoč. Já se bojím. Tak. Postav se. Dej mi ruce na ramena. Jo, počkej, my tě na 3, raz, dva, 3, teď, my tě zvednu. Jo, si dozadu, kosíček. Ne? Dopředu kosíček. Tak, ještě tady proušu. My tě zvedneme, jo, tak se nalajkni. Ne. Neboj se. Jo, tak já to odpočítám, jo? 3, 2, 1, teď. Neboj se. A skoč. Skoč, co? To přijde. Tak, postav se. Zvednem tě, jo, tak možná budeš lízat tam o toho zdroju. To není tvrdý moc. A je ten. Dej mi ruce na ramena. Jo. Jo? Já ti to odpočítám, jo, tak se neboj, budeš se zapírat o voltu a jak už tě bude mít úplně na vrchu, tak pak se opustíš a pokusíš se zvednout normálně a potom se zbytíš dolů. Tak ti řeknu, tak musíš. Budeš prostě se mnou hodně zvednout a ty prostě se musíš držet mých ramen. Drž se, aby si nespadl, když tě zvedáme, víš? On ti bude tvoje Prostě se opora. zapíraš se jenom jeho ramen. My tě zvedneme vysoko, takže ty si musíš zapřít. Ale nepřipadnu. Ne. Zase se napírej, se drž, kdyby náhodou padal, tak Vojta ti jakože No, kdybych padal na stop? Ne, my tě schytneme. Jo, já ti to odpočítám, jo? 3, 2, 1, teď. Dobré, zkus se zvednout. Zkus se zvednout, neboj se. Sklep. Ne. Ty vole. Zvedni se. Stačil zapřít. Tak, Dobrá, narovnej se. a skoč. Narovnej se, zkus se narovnat. Skoč. Skočit? Jo. To ne. Skoč, neboj se. Mám hodně nebo? Skoč. No, skoč dopředu. Skoč. To není vtipné. Drž, neboj se. Drž. Zkus a zkus se narovnat. Narovnej se. Jsi blbý? Ne, to není vtipné, já nevím, co dělat. Jo, Ale slova! Jo,